Tak dám. Kapka. Můžeš. Andrej, no jasně. Další, tak v čekárně. Další. A připraví se. Ať. Jenom jsem připravit. Já tam ani nechci. Těle, jedem. Jo. Dobrý. Jedu? Jo. Ona se utrhla? Já nevěděl! Utočili všichni do závěru. A teď to vyleze, nebudu! Hej, teď to vyleze. To nebudu, jako to.